Čau, zdraví vás Rademon02 u mých dalších minifigures. A jak jsem říkal, tentokrát je to Scales. Ten se taky skládá lehko, ale teďka nevím, z jakého je přesně kmenu. Já se když tak podívám na internet a napíšu to do popisku videa. A skládá se, jak jsem říkal, úplně lehko, skládá se lehko jako z litra. Takže nejdřív tohleto tělo musíte dát sem. To tam. Takhle lehko položíte. Tak vidíte, je to tam. A tady už má takový ocas, to je na něm nejlepší, že má ocas a je na tom takový zvláštní. Prostě všichni páni hadů mají ocas. A sem vlastně takhle mu dáte hlavu. Bohužel se mu s tou hlavou nedá hýbat, protože ona je vlastně jako by tady můžete vidět takto, že tam jak kdyby prostě přirostla a nemůžu s ní točit. Někdy bych si to zlomil, ale to dělat nebudu. Jenom kvůli točení to nebudu. Takže tady, jak jsem říkal, je to takový ocas a je to pán hadů, ale bohužel nevím z jakého kmene, takže no prostě nevím, jak jsem říkal, když tak to napíšu do popisku, jestli to zjistím. Tak a koupil jsem ho v odměně osudu, kterou mám tady, protože na ní budu dělat reviv, jak jsem říkal, i v tom slitrovi, kterého máme tady. Takže odměnu osudu mám novou, dostal jsem ji včera. A už nevím, co bych k tomu řekl. Scales se dá koupit v téhle odměně osudu a v tém legu koulu útočí, to je takové to koulovo vozítko a nevím, jestli už se ještě někde dá koupit, asi už ne. Teďka nevím. A to už asi bude všechno. Čau, čau.